Takže čau lidi, zdraví vás Marby.cz a já vás vítám u našeho prvního tutoriálu, jak nainstalovat Windows Movie Maker. Tady ho máte, počkat, tady ho máte, sakryš. Tady ho máte. Tohle je Windows Movie Maker. Problikává mi myška a vy to asi vidíte. A tak, stáhnout, stažení bude v popisu videa. Tam to je na stránkách, normálně dáte download, Windows Movie Maker 2.2.6 nebo 2.6, já už nevím. A my se vrhneme do té blboustky na nastavení, to je ono. Tak, my si to otevřeme. No tak, Maker. Už mi napadá další intro. To ještě nebudu říkat. Přijde tam ten. What the... jo, já mám špatný, promiňte. Stál jsem špatný Windows Movie Maker. Omlouvám se. Mega fail. Tohle je ten dobrý. Ne! Toto je ten dobrý. Ježiš, já se zálek. To byl normálně mega fail. A i tenhle se nám zapíná tak dlouho, no. Tohle video bude další, než jsem si já myslel sám. Tak já to stopnu a hned jsem tady. Tak a už jsme tady, tohle je Windows Movie Maker. A jak chcete, chceme si udělat jako zpracovat nějaké video. Takže nějaké video, já teďka žádné nemám, proč třeba tohle, no, si tady dám, to je moje intro. Chcete si upravit nějaké video, tak tam třeba dáte, vložíte to na časovou plochu, míru, prostě na časovou plochu a chcete se na to podívat, na to video. Normálně tam budete mluvit vy, a nebo když chcete mít intro, tak tam nebudete mít žádný zvuk. Ale my chceme mít písničku, tak si tam třeba strčíme toto. Je to moc... Tak, teďka by to mohlo... Asi. Myslíte si, že by to mohlo jít. Vložíte tam normálně. Teď to pustíte. Pusťte. Ale je to moc dlouhé ta písnička, tak si ji tady vezmeme na konci, pak přesuneme ji do toho intra. Tak, teď už to je normální. Aj! A vidíte, tak si jde přidat titulky, dáte vytvořit titulky. Tam se vám potom zobrazí, tady ukážu vám to, až se zapne. No, už se zaplo. Tady na tohle kliknete, to uprostřed, tady si třeba napíšete třeba Roxin LPS Presents. Tady máte takový to ukázán. Nechcete mít takové obyčejné změnit animace titulky. Tady máte dvojřádkové titulky. To bych doporučovala, když si tam dáváte dvě ty titulky.
Tady 3 leta slábnutí, vidíte. Tak třeba odlet. No, tak to třeba dáme. Ještě změníme barvu. Nechci mu to být takovou obyčejná. Dáme zelenou. A dáme tam třeba toto. Tak. Teďka dáte. A hotovo, vložíte titulky do filmu. A vy si to přetáhnete, kam chcete. Dá se vám to určitě na konec, jako my vždycky. 12:22. Dáte si to. No tak. Nezlob. Prostě se teda. No. Tak, dívejte. Nasleduje nápis. A konec. Takže potěšíme, když dáte like. Dislike mi fakt nepotěšíte. Odběr za toto video určitě nečekám, ale mohl by být. A já se s vámi loučím. Budu vás čekat u dalšího videa, což bude tež asi nějaký tutoriál. Takže zatím. Pa.